Měl bys vědět, že jdu ve všem až do konce a nebudu se zodpovídat z prolité krve. Pal! Hej! Oddá nás někdo? Jsi šťastná? Já ano. Musíme dobít most. Jejich děla mají most na dostřel. Pozabějí nás. Když jsme se brali, mohla jsem chtít cokoliv. Řekl jsi ano hned. A teď už je to jen možná zítra. Se mnou? Nebo proti mě? Na vaše skromné ambice. Egypt je náš. Káhira je francouzská a už se tu neválčí. Místo direktoria dosadíš Napoleona Bonaparta. Důstojníci, dejte pozdravit konzuli republiky. Ať je Bonaparte! Výbušniny. A kdo je chtěl odpalit? Royalisté s podporou Anglie, která je financuje. Co se děje? Stojí tam To je zášť. Česká televize uvádí francouzský koprodukční film v hlavních rolích v českém znění Vladislav Beneš, Lucie Juřičková, Pavel Soukup, Jaromír Meduna. Napoleon. Druhá část. Paříž, Vánoce roku 1800. Nezastavujte! Jeďte dál, proboha! Jeďte dál, nezastavujte! To je i druhý vůz. Moje dcera byla těsně za námi. Ona má pozor, jedou, pospěšte si! Jsou oběti. Mrtví, je tam spousta mrtvých. Nechoďte tam. Nepřibližujte se. Nedívejte se na to. Pojďte honem pryč. Honem. Hortenzie. Všechny raněné odvezte do špitálu. Rychle. Pospěšte si. Bože, co to bylo? Nastražená výbušnina. Hortenzie. Musíš odsud pryč. Vojáku, půjdete s námi. Nechoďte k tomu. Držte se zpátky. Maminko. Hortenzie. Co ta holčička s Károu? Tam. Chceš se nechat zabít, hlupáku? Vraťte se hned pro další. Taková jabka, podívejte se.
Prozřetelnost vás ochránila. Ministrem vnitra není prozřetelnost, ale vy. Do týdne mám viníky. Ukazujte se na veřejnosti, aby si lidé mysleli, že jste nezranitelní. Za půl hodiny se v opeře zvedne opon. Budu tam. Kolik jí mohlo být? Děti vypadají vždycky mladší. Přivezte mi zbytky toho koně. Pane, chudí si z něho chtějí vzít mas? Milodary, teď musí počkat. Jděte! Nechal jsem z těch kousků složit celé zvíře. Obrázek jsme ukázali všem koňským handlířům. Jeden z nich si vzpomněl, že takového koně přednedávnem prodal jistému royalistovi. Takže to byli royalisti. Očividně. Royalisti se dovolávají Boha. Nespáchali by tak odporný zločin na Štědrý večer a neobětovali by nevinné dítě. Ve jménu Boha se páchají zločiny. Proč by mě royalisti zabíjeli? Kněží už nejsou pronásledováni, emigranti dostali milost. Ne. Hledejte mezi těmi, kteří neuznávají Boha, mezi anarchisty, kterým se stýská po teroru, mezi jakobíny. Jakobíni jsou političtí odpůrci, ne zabijáci. Odpůrci? A kdo? Poslal pod gilotinu Ludvíka 16. Zabili krále, proč by nezabili i mě? Ludvíka 16. odsoudil k smrti nezávislý soud. A podle zákona byl také popraven. Nebyl to úkladný atentát. Tak dost, fuše, seberte se a jděte. Bez takového ministra se obejdu, vytvořím si vlastní policii. A sám si ji budu řídit. A jak můj odchod vysvětlíte? Já ho mám vysvětlovat? Mm-hmm. Snad lidu? Vy myslíte, že mu budete chybět? Lidu ne. Ale vám? Ano. Pane ministře, právě vás hledáme. Jsou zde nová odhalení ohledně toho atentátu. Už ten případ nebudu vyšetřovat a policie bude řídit první konzul. Zjistili jsme, kdo si koupil ten vůz. Byl to jistý... Carbon, François-Joseph Carbon. Jakobín? Royalista. Nebudete informovat prvního konzula? A jde k čertu. Když se pomyslím, že revoluce dovedla Francii jen k tomuhle trpaslíkovi, skoro bych pochopil ty jeho vraj. Maminko, kdybyste věděla, jak ráda vás tu vidím. Chcete mě oslnit svým palácem? Je to jen pěkný venkovský domek. Na Korzice jsme na venkově chovali kozy. Co vám to na trávníku poskakuje za zvířata? Připadá mi, že sem ani nepatří. To jsou klokani. Jsou legrační, vidíte. Ale asi je dám pryč. Zničili mi záhon tulipánů. Jeden stál 4 000. Tolik peněz za jednu kytku? Pohled na krásu něco stojí. Mě 4 000 franků stačily na rok pro celou rodinu. Napoleon nikdy neopomene vzdát hold tomu, jakou jste jim dokázala dát výchovu. Až jednou sám bude mít dítě. Měl by ho už dávno mít. Věřte mi, maminko, že si nepřeju nic jiného. A kdybyste věděla... Co kdybych věděla? Zkusila jsem všechno a marně. Diety, modlení i magii. Z Karibiku jsem pozvala šamana. Nepotřebujete přece žádné kejkle kvůli něčemu tak prostému. Alespoň pokud ještě nejste neplodná. K početí dítěte je také třeba otce. Nemyslete si, že se chci za každou cenu dočkat vnuka. Ne, já od vás nic nechci. Já mám strach o Napoleona. Potřebuji mít nějakého nástupce. Nástupce? K čemu to? Napoleon je přece republikán. A nejde mu o nástupnictví. Bez dědice je jeho život v nebezpečí. To je seznam lidí zapletených do atentátu v ulici Saint-Nicaise. Potvrdilo se, že to byli royalisti. Fouché měl pravdu. Tehdy jsem říkal, že se v nemilosti ocitl nezaslouženě.
Muž, který nastražil nálož, byl dnes ráno popraven. Zjistili jsme, že tohle byl první krok rozsáhlého spiknutí proti vám, které mělo dosadit na trůn prince Bourbonského. Jakého prince? Snad ne Ludvíka 18. Je starý a neschopný na to, aby převzal moc. Možná, ale je to jeho bratr hrabě D'Artois. Utekl do Anglie, kde čerpá peníze a podporu. Ano, možná, to je možné. Angličani proti mně půjdou rádi, ale Artua je moc ustrašený a všechno splete. Ten to nebude. Ovšem, máte pravdu. Měli bychom hledat někoho mladšího, někoho, kdo má horkou hlavu, pošetilé ideály. Třeba vévoda z Angienu. Bratranec krále? Přesně do toho zapadá a je Bourbon. Dost rázný, aby se zalíbil lidu, a dost vybraný, aby se líbil šlechtě. A návrat královského rodu na trůn jistě bere za svou svatou věc. Teď je v emigraci v Ettenheimu ve vévodství bádenském. Takže může v klidu osnovat spiknutí. Bádensko je suverénní stát a my na něj nemůžeme. Myslím, že bychom se k němu dostat mohli. Ettenheim není příliš daleko od francouzských hranic. Unést ho? To je možné. Ale popudím evropské dvory. V zahraniční politice ztratíte dobrou pověst. Ale doma vám i nejzarytější revolucionáři zatleskají, když se rozhodnete být tvrdý k monarchii. O tyhle lidi mi nejde. Mají na rukou krev. Poslali na smrt krále, jsou to brazi. Vy byste se postavil proti tomu? To nevím. Ale víte, revoluce šla nezvratnou cestou. Ani vy byste se jí nevzpíral. Přílivu se nedá vzdorovat. Ohledně vévody z Angienu nemějte strach, že skončí jako Ludvík 16. Nemusí se mu ublížit. O tom rozhodnete vy, bude to vaše rozhodnutí. Talleyrande? Ano, občane, první konzule. Kdo by podle vás mohl Angiena přivést do Francie? Co třeba markýz de Coulaincourt? Jak máme postupovat, pane de Coulaincourt? Budeme se přísně držet pravidel slušnosti. Zaklepeme na vstupní dveře. A když je neotevře? V tom případě vás požádám, abyste je se svými vojáky vyrazil. Neříkám, že nechci dítě, ale nepospíchám na to. Mám dost starostí se svými sourozenci a s jejich sňatky. Možná by ses do toho neměl plést. Ludvíkovi si dal dceru své ženy a není to moc dobré manželství. Jenom proto, že se Ludvík nesnaží. Malá Hortenzie je roztomilá. A Coulaincourt, pojďte dál. Má úcta, madam. Promiňte, že ruším, ale Angien je ve Vencen. Jak je na tom? Je klidný, velice bledý, vyčerpaný. A přeze všechno nadutý? Ne, na výsost důstojný. Je to princ královského rodu. Děkuji, Coulaincourt. Madam, dobrou chuť. Co s ním uděláš? O tom rozhodne soud.
Tohle říkal i Pilát Ponský. Angier není Kristus. Je mi jedno, kdo to je. Já jenom nechci, abys ty byl vrah. Zůstane? A? Připrav kočár, pojedeme. Ne. Připrav mi koupel. Snoubenku. Jdi už, chci být sám. Připravit zbraň! Četo na můj povel! Zamířit! Slyšela jsem hluk. Ty ještě nespíš? Bonaparte, proč se na mě nepodíváš? Udělal jsi to. Tu strašnou věc. I když jsem tě prosila já, tvá matka i tvá rodina. To se netýká tebe. Ani mé rodiny. Tahle věc se týká francouzské vlády a mě. Ale ty jsi mu přece mohl dát milost. K tomu si nepotřeboval soud. Stačilo jediné tvé slovo. Kdyby mě požádal, abych ho ušetřil. Jenomže všichni Bourboni jsou tak povýšení. Povýšený je, ale je nevinný. V době toho atentátu nebyl ani ve Francii. Nebyl u toho. Ale všechno to dělali pro něj. A proti mně. Tohle nám přinese neštěstí. Tobě i mně. Protože jsem tomu nedokázala zabránit. A taky všem, kdo se na tom zločinu podíleli. Ano, dobře. Ano.
Bez označení. Ano. Podívejte, Talleyrane. Překrásné kousky. Teď už nebudou říkat, že jsem byl v Egyptě nadarmo. Ani že Angienova poprava byla vlastně vražda. Byl to zrádce. Z vašeho pohledu. Ale dnes o té Angienově popravě jednali poslanci. Postavili se za ní. Velkou většinou. Pro ty, kteří nechali popravit Ludvíka 16., jste teď zcela samozřejmě jedním z nich. A nabízejí vám titul císař Francouzů. Není to špatný nápad, pokud se dokážete vyhnout jakémukoli náznaku, že by se mohla do Francie vrátit monarchie. Králové se do Francie nevrátí. Jsem republikán. Císaře můžeme zvolit tak, jako se volili Cezarové v Římě. Cezara volil senát. Pro mě je nezbytné, aby mou volbu schválil i francouzský lid. Jsem tedy první francouzský občan, který vám smí složit hold. Sire? Sire? Sire. Spadněte to. Tomu přivyknete velmi rychle. Uvidíme. Výsledky plebiscitu. Je to triumf. Nikdo už teď nemůže zpochybnit, že si tě Francouzi zvolili za svého císaře. Co to děláš? Opravuji, co je špatně. To je nezákonné. Volili tě přece 3 miliony lidí. Proti jich bylo jen 2,5 tisíce. Na výsledku je také důležité, jak jsou hlasy rozděleny. Volilo mě jen málo vojáků. 130 tisíc, to nestačí. 450. Ať všichni vědí, že mě vojáci podpořili. Angličani si pak rozmyslí jít proti nám. Tu máš, vezmi to do senátu a řekni, že tohle jsou oficiální čísla. Přece jen si myslím, že pravda... Jaká pravda? Ty jsi ještě nepochopil, že moc je především zdání? Odnes to do senátu. Ano, má drahá. Každý, kdo se mnou bude chtít mluvit, mě ode dneška musí oslovovat jako císařskou výsost velkého elektora. A jak budou oslovovat mě jako tvoji ženu? Julie, vy jste jen císařova švagrová. A to byste chtěla mít titul, zatímco my jeho sestry nejsme ani kněžny? Mluv za sebe. Já jsem kněžna. To je pravda. Proč je ona kněžna a my ne? Ona si vzala knížete Borghese. Nemůžu za to, že vy dvě jste si vzali své generály. Milý Bonaparte, doufám, že naše manželství nepovažuješ za mesalianci. Ty jsi můj přítel a to je víc než titul. Mé přátelství nepomíjí, kdežto koruny jsou vrtkavé, ale neoslovuj mě už Bonaparte. Budeš mě oslovovat Sire. A pro vás to taky platí. Jsme přece rodina. Císařská rodina, na kterou se evropská knížata dívají skrz prsty. Tihle Bonaparti. Vždyť to ani nejsou Francouzi. A těm se má říkat výsosti? Ukážeme jim, že se jim vyrovnáme. Nedělej si iluze. Máme-li se vyrovnat šlechtě, musíme se vyjadřovat a chovat jako oni. Osvojíme si jejich způsoby. Jinak námi budou pohrdat. Mně to nevadí, ale skrze mě by znevážili Francii. To se k sobě máme začít chovat odměřeně, abychom se zalíbili nějakým pitomcům? To přece nechci. Jsem váš bratr a mám vás rád. Ty se nezměníš, Napoleone. Jsi císař a pořád máš špinavé kalhoty. Řekni mi, od čeho máš ty skvrny, Napoleone? Otírá si o ně pero při psaní. K té korunovaci. Budu korunován 2. prosince a požehná mi papež. Papež? Ty chceš, aby sem přijel papež? Víš vůbec, co říkáš, Napoleone? Musíš do Říma, aby ti papež požehnal.
On sem za tebou nepřijede. Přijede. Dluží mi to. Prosadil jsem konkordát o smíření státu a církve. Bez mě by ve Francii církev skončila. A Bůh by musel emigrovat. Promyslel si všechno. Až na jedno. Císař musí založit dynastii. K čemu je ti žena, která nedá císaři dítě? Nemluv o ní tak. Je to matka mé ženy. No a co? O Hortenzii tu nejde. Tak už dost. Myslíš, že by mě opustila? Kdybych tenkrát 18. Briméra o všechno přišel? Ne, Lysie, ne. Josefína by mě neopustila. Mám ji odehnat, když jsem zvítězil? Ona bude korunována se mnou. Už to nebude jenom tvoje snacha, ale i tvoje císařovna. Pamatuj si to. Ale můžu si myslet, že... Myslí na to potichu a dva kroky za ním. Posloucháte za dveřmi? Šel jsem jenom kolem, sire. Chodím však velmi pomalu. Rodinné věci nejsou agenda ministra zahraničí? Ano, jistě. Přesto jsem pár vět cestou zaslechl a musím přiznat, že váš bratr má pravdu. Císař bez dědice je ve své pozici mimořádně zranitelný. Stačí úspěšný atentát a všechno se zřítí jako domeček z karet. Přijde nejen o život, ale také o své dílo. Jistě časem dokážete najít slova, abyste jí to nějak šetrně vysvětlil. Slova nepřehluší srdce a city. Já ji miluji. Vždycky jsem ji miloval. Měli přijet si. Papež si musí myslet, že jsme se potkali náhodou, aby neměl dojem, že mu jedu naproti. Nemá pro mě větší význam než jakýkoliv monarcha. Už jsou tady, sire. Tak pánové, nezapomeňte, byli jsme na honu, když najednou... Zastavte se! Velmi se omlouvám za to bláto. Měli jsme tu prudké deště. A vy jste chtěl vědět, jestli papež dokáže chodit po vodě? Bohužel ne, zcela očividně. Je mi však dána jiná moc. Učiníte mě císařem. Ano, ale předtím budu celebrovat vaši svatbu. Já už jsem ženatý. Moji kardinálové se mi svěřili, že vy a budoucí císařovna nejste odáni před Bohem. Ne. Přesto je náš občanský sňatek platný. Já ho nemohu uznat. Ale s největší radostí. Váš nynější svazek stvrdím před Bohem. Nebudu se přece s Josefínou znovu ženit. Nemohl bych císařem pomazat někoho, kdo žije v konkubinátu. Dobře, svatba bude diskrétní a beze svědku. Bude-li svědkem papež, sire, nemusí u toho být už nikdo. Prosím, vaše svatosti. Pomohu. Opřu se o vás. Bude mi ctí. Už to bude. No. Výborně. Ještě kousek. No. Už je to. Dobře, dojeďte. Dal jsem katedrále novou výzdobu. Proměnil jsem ji v antický chrám. Pohanský svatostánek. Velkolepý kostel. Izabeji, proč je Talleyrand mnohem větší než já?
Snažil jsem se, sire, zachovat proporce podle přírody. Velikost člověka neurčuje příroda, ale jeho osud. Ano, sire. Vás dáme sem. Pak nevím, jestli na vás dosáhnu, sire. A to je nutné? Musím vám položit na hlavu korunu. To je zbytečné. Korunu si na hlavu položím sám. A proč jsem tedy přijel? Požehnáte mi. Od koho vlastně čekáte požehnání, sire? Od všemohoucího boha? Nebo od jeho pokorného služebníka? Pokora doprovázená zvuky varhan, v dýmu kadidel s květinovou výzdobou, v ornátech protkávaných zlatem, s dlouhým procesím kněží, arcibiskupů, kardinálů. Vysměšujete boha a náboženství. Já je odděluji. Nepodložená hypotéza je Bůh. Náboženství je jistota, která formuje společnost. Lid bez náboženství tápe. Viděli jsme, co to způsobilo, když revoluce pod záminkou svobody plenila kostely a popravovala kněží. V zemi zavládl teror. Bez boha se obejdeme, ale bez náboženství ne. Nevěříte v boha? Jak můžete žít bez víry v nesmrtelnost duše? Bez víry ve věčný život? Kdybyste prošel bitevními poli, přestal byste věřit. Jsem celé dny a noci na bitevních polích. Celý svět je dnes bitevní pole, sire. A pokud člověk trpí, je to má prohraná bitva. Položte si na hlavu korunu, je-li to vaše vůle. Budu se modlit, aby vám nepřipadala těžká. A vy jste nikdy nelitoval, že vás zvolili papežem? Každý den mě to děsí, sire. Kdy mě Bůh nechává naživu. Jste překrásná. Vypadáš jako mladá dívenka. Jsem nalíčena. Má tvář je malířovo plátno. A on na něm vymaloval světla a stíny, jako bych byla umělecké dílo. Mistrovské dílo. Jsem tvé dílo. Dílo tvé lásky. Smím to tak říct? Pochybuješ? Ne, když jsme spolu. Když se na mě takhle díváš. Strach mi nahánějí jenom ti kolem, kteří všechno pošpiní. Teď mě budou o to víc nenávidět. Nedívej se na ostatní. Dívej se jenom na mě. Ale neuvidím tě ve chvíli nejvyšší, až budu muset sklonit hlavu. V tu chvíli budu já vidět jenom tebe. Thank you.
Dobře jste vystihl papeže. Sedí tam, jako by mu zakázali se pohnout. Jako by se chudák nudil. Ze svého místa mohl vidět jenom vaše záda. Kde je má matka? Nikde, sire. Vaše paní matka se obřadu nezúčastnila a domníval jsem se, že... Nechtěla vidět Josefininu slávu. Ženské hádky. Ale naši potomci by její nepřítomnost nepochopili. Tamhle. Davide, namalujte ji tak, aby byla dobře vidět. Ať ji to sluší. Bude se tvářit radostně. Sire, nejsem si jist, zda vaše paní matka bude... Já vím, bude zuřit. Je umíněná jako všichni Bonapartové. Jednou mi bude vděčná, že jsem z ní nenechal udělat bytost malichernou a plnou záští. Tak. Bude to velmi krásný obraz. Kdy ho domalujete? Musím na něm ještě pracovat. Tak za rok, za dva. Pospěšte se s tím, Davide. Malujte! Buloň o 9 měsíců později. Zanedlouho tu poplují lodě plné mužů a děl. Stačí pár hodin příznivého větru a jsme v Anglii. Není to jen otázka větru. Angličani mají loďstvo, se kterým se to naše nemůže měřit. Ne, za chvíli to bude vilné. Máme 74 válečných lodí. Těch jejich 50 jim za chvíli vyřadíme ze hry. A možná jenom, že Angličani mají Nelson. Co pořád všichni máte s tím Nelsonem? Kdo to je? Malý skřet na skořápce, které říká loď. Jenomže tu loď můžeme potopit. Byli usvědčeni jako špehové ve prospěch Angličanů a odsouzeni trestu smrti. Vojáci, připravte se! Zamířit! Pal! Máli se prolévat krev. Ať je to krev anglická. Lidé z Buloně jsou totiž. Vždyť tady před Buloní máme 200 tisíc mužů, na kterých za tu dobu vydělali všichni majitelé hospod a děvky z okolí. Na noho z vojáků táhnou voňavky a chlast. Za chvíli budou cítit střelným prachem. S dovolením, sire, domnívám se, že byste měl Anglii pustit ze zřetele. Kde se zdržel admirál Villeneuve? Bohužel, sire. Pan de Villeneuve usoudil, že jeho muži nejsou dostatečně připraveni, aby se utkali s admirálem Nelsonem. Rozhodl se vyčkat. Chce vyčkat? Schovaný za bukem. Je to zbabělec, copak neví, že ve válce musí jednat? Bez jeho válečných lodí jsem tady jak mrzák. Možná bude lepší, sire, když nepřeplujete La Manche. Anglie totiž přesvědčila Rakousko a Rusko, aby proti vám zaútočili z východu, zatímco budete bojovat na západě. Je to skvělá strategie a velmi anglická. Zapomněli, že mou zbraní je rychlost. Za 3 týdny jsme v Německu. Poslouchej mě. Zatrupte nástup. Vojsko urazí 40 kilometrů za den. Bude to vyčerpávající pochod a proto jim budou tamboři neustále bubnovat do kroku. Vydrží to, když půjdete s nimi. Ne, já půjdu do opery. Do divadla. Na ples, na hon. Budu se mezi tím bavit v Paříži. Tak, aby nikoho nenapadlo, že se k němu blíží moje vojsko. Žádné vojsko v dějinách se nedokázalo přesunout takovým způsobem. Jenomže my dokážeme nemožné. Naše vojsko už nebude jenom armáda. Ale velká armáda.
Slavkov. Tady je porazíme. Rusko, Rakousko a Prusko, jestli se k tomu připlete. Pak ovládnu Evropu. Anglii odstavím jednou provždy. Máte štěstí, Fuše. Vracíte se v nejlepším. Až na to sire, že státní pokladna je prázdná. Až zvítězíme, naplníme ji zlatem. Zvítězit lze pouze v boji. Vojska jsou připravena k bitvě, ale nikdo nebojuje. Dobrá, zaútočíme. Už jsem se rozptýlil až dost. Vyrazím ve 4 ráno. Au. Tohle byl nepřítel. Jen průzkumník. Vojsko dorazí, co nevidět. Postavíme se mu spolu. My dva? Já budu stará dřív než ty. Třeba já umřu dřív. Teď ale musím do války. Večírky skončily. Vstávej, odjíždíme. A kam? Do Štrasburku. Když vojáci uvidí, že jsem tě vzal s sebou, budou si myslet, že válka nebude tak strašná a že nebude trvat dlouho. To jim zvedne morálku. Se vším počítáš? Ano, já vím. Už ses někde miloval v kočáře, který uhání nocí. Celý promočený. Dám si horkou koupel, to mě vyléčí ze všeho. Doufám, že ti budu scházet. Musíš mi psát. Každý den. Nebo radši dvakrát denně. Kdyby se mi něco stalo, budeš místo mě vládnout, dokud nebude... Dokud nebude tvůj syn plnoletý. Můj syn? Vzal jsi mě tak divoce. Tu noc v kočáře. Z takové lásky můžu mít jen syna. Při nejhorším bude vládnout syn Hortenzie, Bonaparte, a tvůj vnuk. Hlavně se mi vrať zpátky. Nemohla bych bez tebe žít. Nocování tady moc chudé. Nejlepší tento dům. Připrav mi horkou koupel. Na tu si budeš muset počkat. Vozy v tom dešti zabředly do bahna. Vana je někde vzadu. Nebojte se, Rustam pro vaše veličenstvo vanu najde. V životě jsem tak nevymrzl. V čem se to koupu? Sire, to je... Z toho jedí prasata, ale Rustam to umyl. Francouzský císař v prasečím korytě. Tenkrát při korunovaci jsem říkal Josefovi, kdyby nás tak viděl táta. A teď si říkám, kdyby mě tak viděli bratři. Podívejte. Vajíčka. Nic víc tu není. Skvělé. Nadbíhal jsem taky slepici, ale nedala si říct. Spadl jsem přitom do hnoje. Asi smrdím. To tedy ano, příšerně páchneš. Jen smrt páchne hůř. Ta vajíčka dej Rustamovi, ať nám udělá omeletu. A pojď se umýt. Ještě teplá. Pořád je mi zima. Nemáš horečku? Ne, spíš mám pocit, jako by byl opilý. Všechno se točí a mutá.
Nemůžu dýchat. Musím se. Nemůžu dýchat. Dusane, pomoz mi! Napoleone! Sire! Povězte, pane, kde to bolí? A horečku! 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 Už je to lepší, Rustave. Nech mě. Vzkřísíš mě, ale sedřeš ze mě kůži. Nevstávej. Musíme zjistit, co ti je. Nechal jsem zavolat vojenského lékaře. Kdyby ti pustil žilou... Ne, krev prolévám jenom na bitevním poli. Tak co bude s tou omeletou? Hlad je dobré znamení. Pak se zakousnu do Ruska a Rakouska. Jen ať mi Angličani říkají lidožrout. Pánové, aby bylo jasno, nejsem nemocný. Nic mi nebylo. Jestli o mé nevolnosti někdo promluví, bude to pro mě zrada. A víte, jak ji trestám? Kulkou do hlavy. A pohrdáním. Zaujmu pozice jako první. Tuhle bitvu svedeme tak, jak budu chtít já. Obsadíme vyvýšená místa. Ovšem, Kulenkůre, jako markýz máte ve zvyku hledět na ostatní zvysoka. Sire, všechny vojenské příručky doporučují obsadit před bitvou vyvýšené pozice. Ti, kteří je psali, nestáli tam, co my. Kdeže to jsme? U Slavkova. U Slavkova. Dokážeme, že se vojenské příručky mýlí. Vyvýšeniny nabídneme nepříteli. Nechám je obsadit ten pahorek. Aby mohli mít navrch? Aby mysleli, že mají navrch. Obsadili jsme cestu k Vídni. Vžijme se do pozice nepřítele. Na co podle vás zaměří své síly? Na tu cestu, aby nás odřízl od týle. Dobrý odhad. Ať si to zkusí. Zastavíme je dřív, než vyrazí. Dřív, než udělají první krok. Necháme je vyrazit. Budeme dělat, že ustupujeme. Ve strachu před nepřátelskou palebnou silou. Takže nepřítel bude postupovat. A proto bude muset sejít z toho pahorku. Dole bude naše pravé křídlo ještě ustupovat. Zas ustupovat? Jenom tolik, aby se nepřítel chytil do pasti. Jakmile si bude jistý, přestane ustupovat. Bernadotte a Soult zaútočí na pahorek, zatímco Lan a ty je obklíčíte z druhé strany. Vypadá to prostě. Je to prosté. A nic jim nepomůže. Je hustá mlha, sire. Ta mlha nám pomůže. Rusové a Rakušani neuvidí, jak se naše pluky shromažďují na pláni. A ty, Davute, snaž se v té mlze co nejvíc přiblížit ke Kutuzovovu vojsku. Rozkaz, sire. A co já, sire? Dejte mi 10 minut a pahorek je náš. S tím taky počítám. Až se mlha rozplyne, určitě vysvitne slunce. Umím slunce vycítit. Dneska slunce? Ano. Mlha nastražila past. Se sluncem zvítězíme. Až v jeho světle nepřítel uvidí, že jsme blíž, než si myslel, nebude už tak skupný. Slunce, sire. Vítají slunce. Vidí v něm dobré znamení. Já taky. Velká armáda zaútočí. A s muzikou už se nemusíme skrývat. Soulte! Jsme připraveni, sire. Začátek bývá tak krásný. Thank you.
Teď, Lane. Vymeď se svými oddíly tu pláň. Mira bude hned za tebou. Vše za jeden den, sire? Ani ne za pár hodin. 20 000 mrtvých nepřátel na 8 000 našich. Sire, už jsem viděl... Dost? Ne, Talleyrane, ještě ne. Nasávejte ten puch, až se vám udělá mdlo, protože budete sjednávat mír. Chci, abyste znal jeho cenu. Nikdy nesestoupíte z koně, sire? Někdy v sedle spím. Jediná věc, kterou jsem v sedle neokusil, je milování. Ale možná i na to jednou dojde. Co budete požadovat od poražených? Můžu chtít všechno? Cokoliv. Vy poroučíte. Dobře. Chci od nich mír. Tak mír? Jak velkolepé. Vaše skromnost jistě příjemně překvapí rakouského císaře i cara Alexandra. Mír je mi cílem. Abych ho dosáhl, Rakousko mi vrátí Tyroly kvůli jejich poloze a Benátky s jejich poklady. Tu nádhernou kvadrigu z náměstí svatého Marka odvezu do Paříže. Eugen mi to jistě neodmítne. Josefinin syn je italským místokrálem. Benátky dám Eugenovi a kvadrigu taky. Bratru Josefovi dám Neapol
Ludvík a Hortenzie dostanou Holandsko a Vestfálsko bude mít Jerome. Evropě bude proudit v žilách má krev a bude v ní mír. Co? Máte pochybnosti? O tom pochybnosti nemám, jen pokud jde o královské rody, možná, že by... Možná by co? Chcete mi něco vyvracet? Ani v nejmenším, sire. Jen bych rád upevnil vaše postavení u evropských dvorů, nic víc. Vaše veličenstvo by například mohlo pouze hypoteticky zapudit císařovnu Josefínu pod záminkou, že vám dosud nedala dědice a oženit se s Marií Luizou Rakouskou. Nechat Josefínu kvůli Marii Luize? Ano. Jak vás mohla napadnout taková hloupost? Vaše veličenstvo, já ctím císařovnu Josefínu. Mějte však na paměti, že sňatkem vytvoříte s Rakouskem pevný svazek. Napřed s nimi válčím a pak je mám milovat? Jenomže k milování, pane Talleyrande, je zapotřebí láska. Láska? Jde přece jen o to, abyste udělal dítě. S tím kusem růžové šunky, který má jistě strašný přízvuk. Veličenstvo, všem v Evropě připadá Marie Luisa velice půvabná. Ostatně, kdybyste se chtěl přesvědčit, tady. Samozřejmě nechci na vás naléhat. Francie už jednu Rakušanku měla, Marie Antoinette. Na špatných vzpomínkách nelze stavět. Paříž 1806. To jsem já, Eleonora Danielová. Jdu trochu pozdě. Řekl jsem Josefíně, že pracuji, takže... Díky tobě jsem ani tolik nelhal. Stačil jsem se aspoň podívat na mapu. Co je to? Kde je ten Trafalgar? Trafalgar neexistuje. Slečno, to, na co se díváte, je státní tajemství. A kvůli tomu bych tě mohl nechat zavřít. To by ti bylo smutno. A musel bys za mnou do žaláře. Měli bychom tam klid. Už mám toho schovávání dost. Nutí mě zavrhnout manželku kvůli rakouské princezně. Ale byl bych pro ně špatný manžel v náručí obyčejné dvorní dámy. Nejsem obyčejná. Jsem přece dvorní dáma císařovny. Promiň. Přece líbí. Tobě nevadí přečítat celý den mé manželce a vědět, že spolu budeme večer v posteli? Milenku byste měl tak jako tak. Potřebujete lásku. O to víc, když je nebezpečná. To vás vzrušuje. Josefína jde z divadla.
Proč nejde dovnitř? Je o 20 let starší než ty a nechce se s tebou srovnávat. No malá, počkej! Zas uletěla. Dnes nehraješ moc dobře. Mám uvolnit místo slečně Danielové? Oh, možná, že neumí hrát šachy. Nemůže umět všechno. To snad víš líp než já. Ta slečna je tvoje dvorní dáma. A tvoje milenka. No. To jsou jenom řeči. Nejen, že je tvá milenka. Ona tě navíc miluje. Miluje. I kdyby to byla pravda, pro tebe by mělo být důležité, jestli miluju já ji. To je logické. A miluješ ji? Vzrušuje tě, ale nemiluješ ji. La, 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 la. Nemusíš se ničeho bát. Tak hraj. Nebojím se Eleonory Danielové ani těch ostatních, které jsi zbral a bereš do postele. Děsí mě jen to, že mě miluješ čím dál míň. A jednou mě milovat přestaneš. Pořád tě miluju. Jednou nebudeš. Podívej. Jsi v šachu. Tak musím obětovat dámu a potom... Potom dostanu mat. Zahrajeme si jinou partii. Tahle pro nás nedopadla dobře. No tak. Zima? Nenudíš se při tom honu? Jsem tu proto, že s tebou chci mluvit. Nemáš na mě čas. Sesedni z koně. Projdeme se spolu. Víš, Napoleone, všichni říkají, že u Slavkova to bylo velké vítězství. Ale taky to mohla být velká prohra. No, ne, nemohli mě porazit. V každé bitvě tě můžou zabít. A další bitvy tě čekají. Máš o mě strach? Měla jsi nějaký sen? Matka se bojí o děti i beze snu. To víš. Vedl jsem válku. A když budu muset, povedu ji zas. Ale teď už nepojedu v čele útoku, jako v Itálii. Kdybys viděla, jak si mě moji vojáci chrání. Když se odstnu na dostřel, moje garda mě hned obstoupí a přinutí mě, abych se... Je to bezpečnější než hon? Ne, to není. Je to nebezpečné. Kdyby tě tam zabili, co se mnou bude? Víš, co bys měl? Měl bys mi přidělit rentu. Takhle myslíš na mou smrt? Ale... Chceš rentu? Ale člověk by měl myslet na budoucnost. Přece ten důchod nechci od tebe, chci ho od státu. Dala jsem státu syna. Mohl by se mi za to trochu odvděčit, ne? O to, co po mně chceš, jsem se už postaral. Nevíš o tom, protože jsem tě nechtěl strašit svou smrtí. Jste všichni stejní. Pořád ode mě něco chcete, jak upíři. Neumíte se postavit na vlastní nohy? Pořád jen čekáte, že se o vás postarám. Kdo myslíte, že jsem? Pámbu? Jenomže já jsem jenom Napoleon Bonaparte. Obyčejný Korzičan, který dává v sázku všechno v každé bitvě. Taky jsem někdy unavený. A nevím, co se mnou bude zítra.
Nestuj tedy. Mohla by ses nastydnout. Velice dobře, sir. Skvěle. Výborně. Ten kůň je pro vás jako stvořený. Kdyby vás teď viděla pruská královna, jistě by změnila názor. Co pak říká pruská královna? Ta ženská, nebo spíš harpie, vykládá na potkání o vašem veličenstvu, že je jen malý Bonapart, teď ji cituji doslova, který vylezl z bažin. Jak vlastně vypadá? Je pěkná? To ne, pěkná není. Má vole. Vole? To snad ne. Chudinka. Ta si nezaslouží soucit. Jako valkýra se prohání po Berlíně v čele svých dragounů. Ta přísahá, že je vítězně dovede až do Paříže. Ta dodává, že na Francouze nepotřebují šavle. Poženou je holí jako psi. Tak já jsem skrček v čele psí smečky. Má úžasnou představivost. A vy jste byl skvělý vyslanec. Děkuji si. Jsem rád, že vím, jaký mají Prusové vztah k Francii. Obdivuji, s jakým klidem vaše veličenstvo dokázalo vyslechnout mou zprávu. Mám 50 000 mužů, kteří jsou ochotni pro mě zemřít. S nimi si mohu podmanit, koho si zamanu. A nejen mohu, taky si podmaním. Je na 13. října 1806. Pak je připravit! A vaše přítelkyně. Přítelkyně? Jak to myslíte? Pruská královna. Válka ji už omrzela. Ženy jsou tak rozmarné. Kolik je hodin? Bude poledne, sir. Nasteč! Za pár hodin je navstoupí do dějin jako mé velké vítězství. Vy mi tvrdíte, že u Jeny jsme zvítězili. Proč se tedy císař nevrátil? Vy jste se přece vrátil. Já nejsem na bitevních polích moc platný, madam. Na bitevních polích? Takže navzdory vítězství válka pokračuje? Císař u Jeny porazil pruská vojska, ale ještě chce zahnat Rusy, které považuje za hrozbu Evropy. A tak se rozhodl táhnout dál přes Polsko. Přes Polsko? Polky jsou prý velmi půvabné. Mm-hmm. Nedbá o mě, ale zapomněl i na Francii? To ne. Má svou Francii nejenom ve vzpomínkách, ale i ve svých snech. Každý den dostáváme jeho pokyny ohledně nových parků, tržišť a pomníků. Chce dokonce uspořádat světovou průmyslovou výstavu. Nejvíce ho však zajímá nový občanský zákoník. Chce reformovat vztahy mezi Francouzi, pokud jde o záležitosti každodenního života. Sňatky a také... Rozvody. Ano, také rozvody. Protože je zřejmé, že se můj manžel na Vánoce nevrátí, odjedu za ním do Polska. To bych vám nedoporučoval, madam. Ta cesta by vás mohla mrzet. A obrátila by se proti vám. Je tam muž, kterého miluji. K lásce je třeba dvou. Co tím naznačujete?
Já že naznačuji? To je zvláštní. Všichni mi předhazují, že skrývám to, co si myslím. A když jednou říkám věci tak, jak je cítím, vy zdá se nerozumíte. Možná, že vy teď něco předstíráte. Ne? Po tomhle už bude muset rozumět. Musí se o tom dovědět. Ona? Ne, on. Pojedete s tím hned. Polsko. Teď nasaďte ho. Rychle, pospěšte se. Promiň. Opřete se do toho, oné, zatlačte. Kulenkůre, to vypadá, jako byste vedl porod. Konečně, sir. Tohle vám vezu až z Paříže. Vy jste poslal špatných zpráv. Co pak máte dneska? Zase mě chtějí zavraždit? Tak tohle bych nečekal. Čtěte, Kulenkůre. Ano, sire. Dobrý den. Mm-hmm. Dle policejních zpráv se dne 13. prosince roku 1806 v ulici de la Victoire 29... Victoire, to znamená vítězství. Mladé ženě jménem Louise Catherine Eleona Danielová narodilo dítě mužského pohlaví, otec neznámý. Kulenkůre, tak hloupý přece nejste, nechápete? Co je na tom posledním řádku? Narodilo dítě mužského pohlaví otec neznámý. Otec neznámý to je... Jeho veličenstvo, Kulenkůre. Císař má dítě. Kulenkůre, já mám syna. Veličenstvo, jsem šťastný, že vám jako první mohu z celého srdce poblahopřát. Gratuluji. Děkuju ti, Kulenkůre. A děkuju Eleonoře. Malé, roztomilé Eleonoře. Která mi dala syna. Když dovolíte, sire, trochu to uspíší. Pomozte mi, pane. Musíme mluvit s císařem. To je vyloučené. Něco takového je vyloučené. Vy dovolíte, aby vojáci takhle jednali s hraběnkou Valeckou? Vy jste hraběnka? Ano. Sire. Buďte vítán, sire.
na území Polsk, které se s vámi touží pozvednout a... Teď už nevím. Chtěla jsem vám toho tolik povědět, ale když vás teď vidím, nedostává se mi slov. Já také nevím, co říct. Musíme se znovu sejít. Abychom si všechno pověděli. Chcete? Děkuji, pane. Omlouvám se vám, Siri, je to... Jak se jmenuje? Jmenuje se Hraběnka. Ta nemožná polská jména, promiňte. Chci to vědět a chci, abyste mě ji našli. Samozřejmě. Pan baron a paní baronka z Klororovští. Sire, myslím, že vaše veličenstvo zná už všechny, kteří jsou v Polsku hodni toho, aby vám byli představeni. Někdo ještě schází? Myslím, že nechybí nikdo. Dobrý večer. Pan hrabě a paní hraběnka Atanás Valevští. Vidíte, teď už nechybí nikdo. Když má stařec tak mladou ženu, měl by jí to vynahradit a zahrnout jí klenoty. Ale já to napravím. Sire, to od vašeho veličenstva nežádám. Mé Polsko zahubili. Prusko, Rakousko a Rusko nám ho vzali. Vraťte mi mé Polsko. Leon, sir. Cože? Váš syn dala mu jméno Leon. Jako Napoleon. To je vzkaz. Jaký vzkaz? Ale nic. 3,5 kila, zdá se, že se váš potomek má k světu. Vidíte, sir, jakou máte policii? Víme všechno. Můj syn dostane titul hraběte a rentu 25 tisíc franků. Máte čím psát? To si budu pamatovat. 25 tisíc renty a titul hraběte. Ne, napíšete lístek hraběnce Valevské. Vidím jen vás. Kořím se jen vám. Toužím jen po vás. Jen vy můžete uhasit můj žár. Stačí bez podpisu. Doručte jí lístek domů. A přistavte mi kočár. Ale sir, ten ples. Na co je mi ples, když netančím?
Směl bych vás požádat o tanec, madam? Pokud nebudete mít jiné nároky. Madam. Smím, pane hrabě? Vlastně přece jen. O něco bych vás požádat chtěl. Raději mlčte, ano? Sire? Sire, teď ne. Sire je tady. Kdo? On. Hraběnka Walewska. Je tady? Ano. Ve vašem pokoji. Myslel jsem, že byste si to přál. Zacházejte se mnou. Jako muž a ne... jako dobyvatel. Vy máte strach, madam. Na tom nezáleží. Mně na tom záleží. Přišla jste dobrovolně. Pan Kulenkůr umí být přesvědčivý, ale jistě by vás nenutil, to není jeho styl. Vždyť je to přece markýz. Jiní než on mi radili, abych využila této příležitosti a pokusila se vás obměkčit. Ach. Kníže Poniatowski a dokonce i můj manžel. Celé Polsko mě vrhá do vaší náruče. Zatím v mé náruči nejste, vidíte? Pořád přede mnou ustupujete. Za chvíli mě, sire, zatlačíte ke zdi. A co podle vás udělám? Říká se, že si vy vždycky vezmete to, co chcete. Nestane se vám nic proti vaší vůli. Sbohem, hraběnko. Sire. Vraťte Polsku statut. Proto jste přišla? Abych dal Polsku krále? K tomu se nemůžu zavázat. Celá Evropa mi zdírá kůži z těla. Slibuji vám ale, přísahám ti, že nikdy nezapomenu na tuhle chvíli a na to, proč jsi přišla. Dopřej mi čas, abych poznal, jaký jsou Poláci národ. Jsou velký národ. Chcete je poznat? Podívejte se na mě. Jsem jedna z nich. Jsi prudká, vášnivá. Málem se kvůli mě necháš umačkat davem. A pak mě odmítáš. Jestli je Polsko takové, je to podivuhodná zem. A můžete si tu podivuhodnou zem zamilovat? Jenom s tebou.
Doufám, že jste strávil krásnou noc, protože zprávy jsou špatné. Píše maršál Bernadotte. Umírají tam hlady. Koním dávají kůru ze stromu. Děla zapadla do bána. Ustupují tedy? Sem to nepatří. Vzkažte Bernadotovi, ať nehájí pozice. Naopak, ať dál ustupuje. A Rosy přivede k nám. Ať zapřáhnou, pojedu na frontu. Kde jsou vlastně Rusové? Jmenuje se to Jílové. Musíte odjet. Ale vrátím se. Vrátím se? To jste říkal už mnohokrát. Vždycky jsem se vrátil. Ale ne do stejného domu. A kdybych si tě vzal za ženu? Nebuďte krutý. Vy už jste přece ženatý a já jsem vdaná. Jediné, co si můžete vzít za své... Tvá věc? Tvoje Polsko? Dnes v noci Polsko nebylo. Ani na chvíli. Má země jste byl vy. Jílové v Prusku. Řada je poražena. Velitel je těžce raněn. Za 20 minut padlo 5000 mužů. Zjistěte, kde je maršál Ney. Nemáme o něm zprávy. Poslal jsem průzkumníky, ale nevrátili se. Zaútočte. Sire, měli bychom se stáhnout, dokud je čas. Vyloučuji. Chceš se jim vydat na milost? Pojď! Jestli ne, nepřijde do večera. Nezbyde mi, než se stáhnout. Grošije a Pertije budou zadní voji. Musí zadržet Rusy, kdyby táhli za námi. Dobře, sire. Pouze nevím, jestli... Máme čekat až do večera? To vás napadá? Ještě jsem neprohrál. Pánové! Náš císař na nás hledí. Bude nám ctí ukázat mu, jak si vedeme v boji. Zaste šavle! Za mnou! Kupředu! Bude to stačit? Ne. A přitom je to nádherné. Konec druhé části. Povolejte gardu. Gardu, sire? Já vím, vykonejte rozkaz. Ano, sire. Zapomeňme na pozdvižení Polska a já přesvědčím Anglii, aby proti vám už nebrojila. Zajímavé. Nemáš odvahu mi říct, co chceš. Jakou ode mě čekáš oběť? Sebevraždu? Já nechci Neapol. Chci Španělsko.
Kulenkur musí rychle do Ruska, než si car uvědomí, co se děje ve Španělsku. Alexandr nesmí pochybovat o mé síle. Kdo tě zradil? Všichni dohromady. Talleyrand i Fouché. Když netleskají, znamená to, že mají strach. Kdo za to může? Na mě se můžete spolehnout. Bojoval jsi proti evropským monarchiím a teď půjdeš do postele s korunovanou hlavou. Ich liebe dich. Poslouchej mě dobře. Car zabil na hranici varšavského velkovévodství 300 tisíc mužů. Vaše veličenstvo, nemáme čím hasit. Do 2-3 dnů lehne Moskva popelem. Hráli v českém znění Vladislav Beneš, Lucie Juřičková, Pavel Soukup, Jaromír Meduna, Luděk Čtvrtlík, Růžena Merunková, Pavel Vondra, Libor Hruška, Jiří Hromada, Jiří Valšuba, René Slováčková, Kateřina Velebová, Adéla Pristášová, Alžběta Mufová, Karel Richter, Jana Páleníčková a další. Připravili vedoucí dramaturg Alena Poledňáková, dramaturg Zuzana Kopečková, překlad a dialogy Anna Kareninová, zvuk Josef Kušnír, střihová spolupráce Jiří Šesták, hudební spolupráce Eva Javůrková, asistentka režie Eva Maxová, vedoucí produkce Miloslav Reš, režie českého znění Jan Schánilec. Vyrobila Česká televize 2004.